Ahoj. Čau. Poslední design, iframeový, od Pitchless, takový header grey, lehce chlupatý teplákovkový povrch. Kdybyste si říkal, že to je jiná samolepka, tak to bude pravděpodobně kvůli tomu, že vzadu zapomněli vyrazit díru a přijat snapback a my jsme si omylem objednali fitted čepice, z toho se nám to už párkrát. Ale umyčilo ještě ani jednou, ne? Umyčilo ještě ne. Každopádně se nám z katalogu hodně líbil ten materiál, je to takový, jak jsem ho čekal. Jsme to prostě fakt pěkný. Si to koupili, jo? Mám dojem, že máme od každého designu nějaký tři velikosti. Po jednom kusu. No a po jednom kusu. Pak jsme to brali jako tři kusy chceme a oni nám to nějak namixovali. Přesně, ale se děje dobře, no. Red Wings. Třeba to přejmenujeme na Fitted.cz, vy? Black Hawks. Sharks. Grizzlies, Toronto Raptors, Miami Heat, tohle to je super. LA Lakers, Chicago Bulls, Charlotte Hornets a Brooklyn Nets. Yep. To je pro tenhle měsíc všechno. Tak,